A vy jste neutekl? Ne. Poslyšte, měl byste to vrátit. Ano, vrátím. Co? Vy to opravdu chcete vrátit? Nebo proč jste to udělala? Co? Proč jste mě varovala, když jste mě přistihla v pracovně pana Záhorské? Hele, mravenec! Ale čepe, mravence, já se vás ptám, proč jste to udělala? Z kolegiali. Protože jsem tam sama chtěla něco ukrást. Vy jste tam taky něco ukradla? A co? Máte tetu? Mám tetu, ale co s tím máte ta co společného? Nechte mě domluvit. Chci vám jen říci, že mám strašně milou a hodnou tetu, která má ráda růže. Já mám zase tetu, která má ráda kanály. Zajímá vás to? Strašně. Poslyšte, má také hádské. Já jsem měla totiž jednou kanáka a ten se jmenoval Maníček. A vekřka je malinký, ale chcípnul. Já se vás ptám, co jste ukradla, a ne jestli vám chcípnul Maníček. Já jsem ukradla návod na záhorskou růži. Návod na záhorskou růži? No ale už jsem to zase vrátila.